dost, ne? Máme do ložnice jedno pohybový, na chodbu pohybový, no. Sem pohybový, ale to vlastně mám tady. Právě. A tamhle bude ta kamerka. Jedna kamera bude kluky, druhou dám sem. To. Hm. Už tady máme jídlo. A nemám dobí. Ale na všechno. A prázdnou lednici. A už si z toho zase cítit ten tvůj borek. Až si budeš v neděli dělat tu kaši, tak si na ní nasypej borek. Cítit ten tvůj borek. Tady jsou další věci. Tady to jsme přivezli dneska. Tašky s polštářema. Já si ty kamery nevidějí. Dekorace. Já tam dám ty bezdrátové kamery. A co jsou tady ty díry v tom? To je odvětrávání, protože jsme přízemní byt, tak aby tady nebylo vlhko nebo plíseň a tak dále, takže to jsou odvětrávací, aby jsme tady měli. Nebo jsou to odposlechy. No. Aby tady prostě nebylo to, co je v Oliverci, zapocený okna. Tak. Protože samozřejmě v přízemí je větší vlhkost. Hmm. Takže je to tu udělané, aby tady vlhko nebylo. Tak jsme se tu stavili ještě. Po druhý dneska. Už tady mám počítač, desky, gramofon, CD přehrávač. A už nefunguje internet. Právě jsme se měli dneska na 10, protože měl přijít technik nám ho zapojit a funguje to, takže super. No a tady jsou teda věci z Kalaxu, kuchyňka, ta už je skoro zařízená, ale pořád tady ještě nejsou třeba hrníčky, skleničky, talíře, příbory. A ještě chybí nějaký další hrnce. Ale víceméně kuchyňka už je skoro hotová. Samozřejmě tu není kávovar a rychlovarná konvice a takový ty věci, co ještě můžeme potřebovat v Liberci. Podívejte, jak to je prostě nádherně, tady svítí sluníčko v Plzni, jako je 14 stupňů, úplně úžasný. No a my jsme teda potom, když se tu dodělal ten internet, tak jsme ještě běželi na úřad, aby se Petříček mohl zařídit trvalý pobyt. A pak jsme si skákli jenom na rychlý oběd a teď jsme tu zpátky. Páč nám tady a tady budou dodělávat liště. Děkuji. Tobě také. Infiltrační jednotky, jejich čas.